Luk lesní je druhem euroatlantským. Vyskytuje se zejména v oblasti západní Evropy až po karpatský oblouk. Osidluje od středních poloh přirozeně neutrální až slabě kyselé substráty s podložím silikátových hornin. V místech neutrálního podloží, fliše, vápence, dolomity, dorůstá až do horského stupně, zejména v Beskydech a Karpatech. Lokálně vytváří i přirozené monokultury. Je náročný na dostatek vláhy. Doprovodné druhy buku lesního jsou dub, javor klen, jasan stepilý, jedle bělokorá, smrk stepilý, borovice lesní či lípa širolistá. Buk lesní je nejvýznamnější a nejrozšířenější listnatý strom evropských lesů. V České republice představuje 7% lesních porostů. Je to druh dlouhověký, v přirozených lesích se dožívá 250 až 300 let. Přirozeně se obnovuje v polostínu pod korunami stromů. Bez krycí dřeviny s ním nelze zalesňovat velké holiny. Buk lesní je velmi využíván v parkových úpravách. Jako alejový strom je ale k vidění vzácně. V parcích se často používají jeho okrasné kultivary. Mladé stromy buků mají dobrou regenerační schopnost a využívají se na tvarované stěny a větrolamy. Buk má mohutný vzrůst až 30 metrů a pravidelnou korunu. V zápoji vytváří buk lesní průběžný, někdy mírně zvlněný kmen. Ten je pokrytý tenkou, hladkou borkou stříbrošedé barvy, někdy s mírným namodralým odstínem. Listy buku jsou elipčité s rovným, mírně zvlněným okrajem. U různých kultivarů mohou být zbarveny tmavě zeleně, zlatě či purpurově. Jeho pupeny jsou úzké, dlouhé a hladké. Plodem buku je bukvice, trojboká naška v pichlavé číšce. Dřevo buku je tvrdé, homogenní a má světle kakaovou, růžovo-hnědou barvu. Letorosty buku jsou hladké, s drobnými bradavkovými lenticelami. Jádrové dřevo vytváří jen nepravá jádra, světle-hnědé barvy. Jsou nepravidelně probarvené, okrouhlého i plamencovitého charakteru. Dřevo je použitelné jen pro interiérové prvky. Pro exteriér vyžaduje hloubkovou impregnaci. Buk vytváří reakční dřevo zvyšováním třecí plochy vláken. To se projevuje vznikem podélných vlnek, svalcovitým růstem a větším přírůstem v tlačených částech dřeva. Kořenový systém buku je všestranně vyvinutý, hustý se středním dosahem. Buk lesní trpí v dlouhotrvajícím suchu. Problematická je i jeho obnova po velkoplošných těžbách. Při zalesňování výsadbou je nutná jeho ochrana před zvěří.